Co to děláš? Díky, vole. Kaj hovno, vole. Ty vole, co jsi měl za drogy, ty vole? Saničky, jo? Jsou rituál. No, jsem měl hotová hlava z toho, vole. A voda nic. Voda nic, voda pořád, vole. No s takovou tam nemůžem, ty vole, nezatelný. Teď mi tam ještě zvodí, ty vole. Já nikam nejdu. To mě to musí povolit samo. Povolí, no, teď už jsem...